krásné dopoledne, dámy a pánové. Dosavadní systém péče o válečné veterány dostatečným způsobem nekorespondoval s vývojem situace naší armádě a hlavně s potřebami novodobých válečných veteránů, které jsou zcela rozdílné od potřeb veteránů druhoválečných. Těch je mezi námi bohužel již pouze 85 a naopak těch novodobých válečných veteránů každým prakticky dnem ten počet stoupá a nadále bude narůstat. Aktuálně jich evidujeme něco kolem 16 500. Proto bylo na místě vytvořit systémovou a odborně řízenou pomoc, která mimo jiné obsahuje cílené sociální a navazující programy, nejenom pro veterány samotné, ale i hlavně pro jejich rodinné příslušníky, což je také novinka. Nastavovaný systém péče a podpory opíráme nově o zaměstnance se vzděláním v sociální oblasti a také se zkušenostmi s řízením různých sociálních projektů a vlastně máme zájem spolupracovat s lidmi, kteří skutečně v této oblasti jsou odborníky, protože to vnímáme jako potřebné. Tento nový systém budujeme i na základě komunikace s veterány samotnými, protože děláme to samozřejmě pro ně, mapujeme ty jejich potřeby, chceme do toho a zapojili jsme i do té přípravy a debaty veteránské spolky. Vyhodnocovali jsme i činnost těch dosavadních komunitních center a v neposlední řadě jsme samozřejmě čerpali i zkušenosti ze zahraničí. Tou inspirací pro nás byla jak Velká Británie, tak Nizozemí a Německo. Tím základním stavebním kamenem navrhovaného systému té přímé kontaktní péče je nově vzniklá agentura pro podporu válečných veteránů, která byla zřízena k 1.8.2023. Právě díky této agentuře budou moci veteráni a jejich rodiny od začátku příštího roku být v nějakém přímém kontaktu v rámci přímého zaměření na toho klienta v jednotlivých regionech a budou to pracovníci vlastně té naší agentury, kteří vlastně budou s těmi veterány jednat a chceme i v budoucnu tuto aktivitu postupně institucionalizovat do Centra péče a podpory pro válečné veterány. Důležitým cílem je také zvýšit mezi vojáky povědomost o tom, jaké ty služby v té péči jim nabízíme, protože na to jsme také narazili, že když jsme se vlastně ptali válečných veteránů, jestli vědí, co můžou po našem rezortu žádat, tak málo kdo na to znal odpověď a asi to nebylo ani o tom, že by neměli nějakou vůli se potom pídit, ale bohužel ten systém nebyl ucelený. Vedle toho nového systému péče o válečné veterány jsme také od vlastně začátku roku i nástupem právě pana plukovníka Spejchala, tak jsme začali pracovat na transformaci vojenského fondu Solidarity, který vlastně, kde spolupracujeme s Charitou České republiky a pomáháme tedy už léta prostřednictvím finančních prostředků, které jsou v tomto fondu shromážděny našim vojákům. Bohužel ta péče také měla nějaké limity, nějaké mezery a proto jsme se rozhodli rozšířit okruh adresátů pomoci Vojenského fondu Solidarity nejenom o válečné veterány, ale i o další skupiny vojáků a jejich rodinných příslušníků. To byl mimochodem jeden z těch hlavních podnětů, který jsme právě čerpali od válečných veteránů. Další obrovskou změnou je vznik nového oddělení péče o válečné hroby a pietní místa. Je smutné, že vlastně toto oddělení nebo důraz na toto oddělení tady vzniká až po 20 letech od existence zákona 122
z roku 2004 sbírky o válečných hrobech pietních místech, kde jsou přesně specifikována práva a povinnosti v této oblasti. Prostě sice po 20 letech, ale i tak jsem ráda, že tohle si vzal pan plukovník Spěchal jako svůj úkol se svými kolegy, protože považujeme péči o válečné hroby a pietní místa bez rozdílu historického kontextu za obrovskou prioritu našeho rezortu a já to i považuji za svoji osobní prioritu, protože i vlastně v těch předešlých pozicích, ve kterých jsem byla jako starostka městské části Praha 2, tak vlastně jsme naráželi na celou řadu věcí, které jsme chtěli třeba i jako samospráva nějakým způsobem řešit a nenašli jsme to správné ucho na ministerstvu obrany. Tak teď tady na to budeme mít oddělení, jenom pro vaši informaci, abyste věděli ty počty. V současné době je na území České republiky 37 966 válečných hrobů, z toho je 23 638 válečných hrobů z ostatky. Dále je v České republice 14 328 pietních míst a v zahraničí evidujeme 3 656 válečných hrobů a 16 821 padlých. Dosud neevidované hroby, především z první světové války, se podle našeho odhadu pohybují v desítkách tisíc a přesný počet bohužel určit nelze. Provedli jsme tedy analýzu toho současného stavu péče o válečné hroby v České republice i v zahraničí a zmapovali jsme stav centrální evidence válečných hrobů. Na základě výstupu z této analýzy vytváříme vlastně historicky první kompletní koncepci péče o válečné hroby, tak jak je to běžné v těch vyspělých zemích, tedy s tou 20letou ztrátou, ale lepší teď než nikdy. Vlastně tím navazujeme i na to prvorepublikové období, kdy byla péče o válečné hroby na velmi vysoké úrovni a my to chceme dohnat. Žijem v digitálním světě, takže péči o válečné hroby samozřejmě posouváme i do digitální éry. Chceme kompletní elektronickou evidenci všech těch válečných hrobů, chceme vlastně i propojení s databází padlých vojáků a s elektronizovanými dokumenty z archivu ministerstva obrany, tak, aby v tom ideálním případě bylo u každého z míst odpočinku našich padlých například přes QR kód možno dohledat maximum informací. Finalizujeme také metodiku pro samosprávy, tak aby právě ty obce měly nejenom to ucho, které bude naslouchat, ale aby i vlastně ty obce měly nějaký přehled o tom, co můžou třeba po nás žádat nebo jakým způsobem se do toho systému mohou zapojit. Samostatnou kapitolou a na samostatnou tiskovou konferenci by tady určitě byla debata o péči o válečné hroby a pietní místa v zahraničí. Tady také nově se chceme věnovat takzvané pomínkové diplomaci. Já vím, že to zní trošku zvláštně, ale jde o to, že chceme v těch zemích, kde tato místa máme, tak samozřejmě vstoupit v jednání s našimi partnery, ať už z pozice rezortu ministerstva obrany nebo i v rámci protějšků pana plukovníka, tak abychom tu péči o ty pietní místa, válečné hroby v tom zahraničí měli co nejlepší. A samozřejmě, když něco takového my chceme po našich partnerech v zahraničí, tak jim také něco takového musíme poskytnout i v České republice. A to je samozřejmě také jedno z těch témat, protože pořád ještě i v České republice je poměrně dost míst, kde je předpoklad, že by mohly ležet ostatky zahraničních vojáků a i toto je úkol, který je před námi a chceme je zmapovat. Určitě se zeptáte, kde na to vezmeme finanční prostředky. Finanční prostředky na to vezmeme z našeho rozpočtu ministerstva obrany.
chceme vlastně navýšit ten příspěvek z 12 na 15 milionů korun a chceme vlastně i prostřednictvím těchto finančních prostředků uspokojit více žadatelů, aby dosáhli na nějakou finanční podporu právě, která v té péči přinese ten kýžený cíl. Poslední věc, kterou bych ještě zmínila, než předám slovo panu plukovníku Spěchalovi, je, že jsme vlastně historicky poprvé zveřejnili výroční zprávu péče o válečné hroby v České republice a v zahraničí za rok 2022. Já bych chtěla poděkovat všem kolegům, kteří se na této výroční zprávě podíleli, protože opravdu si myslím, že to je skvělý počin. Děkuju za to a vy, pokud máte zájem se na ní podívat, tak si ji můžete stáhnout z webových stránek Ministerstva obrany a uvidíte sami, že to myslíme s péčí o válečné hroby opravdu vážně. Možná jenom taková jedna ještě zmínka v samotném závěru. V blízkosti obce Chodský újezd se nám podařilo v nedávné době znovu objevit zapomenutý zajatecký hřbitov z období první světové války, který je v majetku Ministerstva obrany. Je zde pohřbeno 287 zajatců, asi pěti národností a jeden český strážný. Hřbitov byl 29.9. letošního roku tedy vzat zpět do užívání s příslušností hospodařit Ministerstvu obrany tak, abychom i tento hřbitov uvedli do náležitého stavu, abychom tento hřbitov opravili. V závěru, pokud chceme být vyspělou společností s vysokými morálními hodnotami, tak musíme dbát o to, aby se úcta k našim živým i padlým hrdinům promítala do praktických činů tak, aby o ně bylo postaráno. A to si myslím, že je přesně cílem těch našich novinek, které jsme vám teďka z mé strany stručně představili a samozřejmě dopodrobna mě doplní pan plukovník Robert Spěchal, který je ředitelem tohoto odboru. Tak, já děkuji paní ministryni a předávám slovo panu plukovníkovi. Dobrý den. Jak paní ministryni zde hovořila, tak rok 2023 bude rokem velkých změn. My jsme nejenom, že přejmenovali odbor, ale taky jsme ho zreformovali, zorganizovali, tak jak paní ministryně říkala, funkční náplně lidí, jejich vzdělanostní struktury a podobně. Já bych detailně představil vlastně ten odbor. Vy máte ve svém preskytu vlastně organizační strukturu toho odboru, který má tři oddělení, ale ne všechny se věnují hrobům nebo válečným veteránům. Je tam i správní oddělení, které vydává ty průkazky pro válečné veterány, ale stále ještě vydává například osvědčení 255 z roku 1946 pro druhoválečné veterány. I takový se najdou, kteří to stále ještě nemají. A další agendy podobné. V současné době se vlastně i vyměňují tyto průkazky pro válečné veterány, kterých je přes 16 000. A nová průkazka, která už funguje zhruba rok a půl, otevře dveře válečným veteránům i v zahraničí, protože je dvojazyčná a funguje na bázi vlastně na to průkazek. Odbor jako takový má tři základní úrovně fungování. To je strategická úroveň, kterou zajišťuje ředitelství odboru a na nás, na odboru pro válečné veterány, bude navrhovat změny v péči o válečné veterány tak, jak bude potřeba a tak, jak lidé, kteří budou pracovat a už pracují v agentuře pro podporu válečných veteránů. Já jsem sem přivedl těch prvních 10, takže tady sedí váleční veteráni a zároveň první naši lidé, kteří se budou o ty válečné veterány starat. Tak díky datům, které vyjmou tyhle ty lidi z těch válečných veteránů a budou se snažit jim pomáhat, tak my budeme postupně upravovat celé ty teze a tu péči, aby nebyla mrtvá, aby byla živoucí. Zároveň odbor je operační úrovní, jak jsem mi říkal, kterou zajišťuje celý odbor skrze všechny ta oddělení. A ta taktická úroveň, jak říkáme vojáci, tak to je právě agentura pro podporu válečných veteránů. Zjistili jsme, že odbor jako takový v podstatě jedním oddělením, které se ještě navíc stará stále ještě o vojenské důchodce, o rehabilitované a tak dále, není možno, aby kontaktoval napřímo třeba 16 000 veteránů. Proto jsme zřídili tu agenturu, která bude naší výkonnou rukou ve všech krajích. Podotýkám. Vy máte pak ve svém preskytu i organizační strukturu, která je udělaná na pět skupin podle počtu veteránů
a jsou do ní zahrnuta i ta původní komunitní centra pro válečné veterány. Co chybělo? Chybí stále veškeré sociálně další navazující programy pro novodobé válečné veterány a, jak říkala paní ministryně, to nejdůležitější a všude na západě to mají, to je ta podpora rodin. Já bych zmínil zajímavou výroční zprávu Holandského institutu pro válečné veterány, který například řeší rodinná traumata až do druhé světové války, do holokaustu, kde vznikají tyhle ty traumata, my si to ještě ani neuvědomujeme. Máme 85 druhoválečných veteránů. Já když jsem nastupoval 1. listopadu loňského roku, tak jich bylo 123. Takže zažíváme definitivní odchod vlastně té historické paměti. A máme 16 435 novodobých válečných veteránů, ale to jsou ti registrovaní. Stále máme zhruba 500 až zhruba 1000 lidí, kteří se neregistrovali z různých důvodů, že zapomněli, nepotřebují to ještě. Ale jsou tam i skupiny, na které se jakoby zapomnělo, jsou to zejména váleční veteráni z misí UNPROFOR v bývalé Jugoslávii, kteří v té době zatrpkli a my jsme se k ním nechovali úplně střícně v těch 90. letech. Teď chodí na ty nástupy ano. Na Vítkov a myslím si, že se to pomalu také posouvá k tomu, že si je znova připomínáme. Ano, jsou to vlastně to speciální čtyřletý projekt, kdy se snažíme tyto lidi doocenit tak, aby se i setkávali. Nejenom je to kvůli té medaily a i tam se nám daří právě doregistrovávat tyto veterány, kteří třeba i zapomněli. Nový nastavený systém péče a podpory se opírá o zaměstnance se vzděláním sociální oblasti a chceme vytvořit kompaktní systém podpory a péče skrz odbor, agenturu, ale i vojenský fond Solidarity a dalších spolků. Způsob podpory bude v jednotlivých krajích nastaven dle potřeb či možností z hlediska výskytu válečných veteránů. Naši zaměstnanci vlastně agentury pro podporu válečných veteránů, jejich hlavním úkolem bude zasíťovat v této první fázi veškeré krajské, městské organizace, které nám mohou být napomocni, kde ten civilní sektor v té sociální oblasti je daleko dál a není potřeba vytvářet ty struktury znova v rámci Ministerstva obrany. Kontaktní pracovník, jak říkáme našim pracovníkům teď v agentuře pro podporu válečných veteránů, bude v roli koordinátora pomoci a podpory s přímou orientací na klienta, zajištění individuální péče o válečného veterána či rodinu a k tomu bude mít k dispozici právě tu síť spolupracovníků a odborníků a jejich potřebou reflektovat ty jejich potřeby válečných veteránů a jejich blízkých v dané lokalitě. Stane se tady pro své klienty důležitým mostem mezi problémy a jejich řešení, a to nejenom v nějaké vydávání průkazek nebo psychosociální pomoci, ale my jsme zjistili, že i ten veterán UNPROFOR, který už 30 let vlastně není součástí armády České republiky, nebyl ani dál vojákem z povolání, si přijde do komunitního centra poradit, jak má vyplnit dotazník na úřad práce. Takže i tu důvěru chceme stále využít, protože vojáci jsou vždycky pořád ta jedna samá rodina. Víte, že chlapi ze základní vojenskou službou vždycky vzpomínají a kor vlastně ti, kteří prožili nějaká traumata společně v těch jednotkách od Jugoslávie, od pouštní bouře vlastně až po současnost. Vlastně celou tu agenturu jsme postavili zejména na vojácích z povolání, válečních veteránech s velkou zkušeností, budou to rotmistři a praporčíci, minimum důstojníků. A udělali jsme to právě proto, aby měli podobnou armádní zkušenost, nebo bude sám válečný veterán a bude jedním z nich a tím si získá tu důvěru a otevře tu pomoc těm lidem, kteří se třeba ostýchají o ní říct. V současné době probíhá dvouměsíční intenzivní kurz pro naše lidi. Tento kurz probíhá ve spolupráci s několika univerzitami, psychologickou službou armády. A první kontaktní pracovníci naše budou v regionech působit už od ledna 2024. A jak říkala paní ministryně, cílem je nastavit i dostupnou síť center péče a podpory pro válečné veterány, které navážou na úspěšnou činnost komunitních center již stávajících, které je v Praze, v Brně a v Olomouci. A součástí činnosti tohoto odboru a agentury bude důležité zajištění dostatečné datové základny, aby Ministerstvo obrany mohlo dále cíleně nastavovat péči do budoucna, jak jsem říkal, aby nebyla strnulá, jako to bylo třeba v minulosti. Důležitou věcí, co bychom tady rádi řekli, je nově vzniklý dotační program, který byl uzavřen 30. září. A musím říct, že se přihlásily dvě organizace a jsem tomu moc rád.
v rámci péče o válečné veterány. Je to realizace pomoci válečným veteránům s přihlédnutím k jejich aktuálním potřebám a zdravotnímu stavu, a to prostřednictvím krátkodobých či dlouhodobých zápůjček podpůrných prostředků, zejména zdravotnického charakteru. To jsme udělali na základě analýz zdravotního stavu právě válečných veteránů. Vy ve svých preskytech máte i věkové struktury těch veteránů, takže už víme, že zhruba 2000 lidí je v tom důchodovém věku a zhruba 1500 lidí je v krizovém věku o zhruba od 50 výše let. A máme tato pomoc je zatím první rok nastavená na 2 miliony korun pro každou organizaci, která se přihlásí, a příští rok bychom to rádi rozšířili do daleko širší pomoci. K válečným hrobům paní ministryně řekla asi to nejdůležitější. Oni někteří váleční veteráni se zlobili, že jsme odbor přejmenovali nebo dojmenovali ty válečné hroby. Válečné hroby se ministerstvo jakoby staralo vždycky, ale byly to pouze dva lidé. Kdysi v minulosti to byl malý referát, ale my jsme tomu teď chtěli dát jako větší rozkvět a rozhled tomu do zahraničí, protože opravdu my odhadujeme desítky tisíc našich nepohřbených nebo zapomenutých padlých zejména z první světové války. Ale objevují se i ty z druhé světové války, a například na Dukelském průsmyku do dneška nemáme všechny padlé dané dohromady, jsme zjistili. Připomněl bych centrální evidenci válečných hrobů, unikátní systém, který se s Vojenským historickým ústavem budeme v budoucnosti pokusit propojit s takzvanou digitální studovnou ministerstva obrany, tak aby ty informace, které, jak říkala paní ministryně, jste nejenom zjistili o tom válečném hrobu, ale propojili se i do archivních fondů našeho vojenského ústředního archivu, a ten člověk si mohl najít o svém příbuzném jeho osobní kartu, kde zemřel a podobně. Rozhodně chceme navázat zahraniční spolupráci, protože v minulosti na to opravdu nebyl zásadní čas, takže s těmi 9, možná i 10 lidmi, které na tom oddělení teď budou, tak bychom rádi velice úzce spolupracovali s několika organizacemi světovými, to je Schwarzkreuz nebo německý Volksbund nebo britská Commonwealth War Grave Commission a zejména polská IPN, protože zejména v Polsku máme nejvíc padlých z první světové války. A rádi bychom dostali otázku péče o válečné hroby do širšího povědomí jako nedílnou součást naší historické paměti. A mojím osobním přáním je, abychom dohledali v nejbližší možné budoucnosti veškeré ostatky našich padlých. Jak jsem říkal, jich několik desítek tisíc, a to zejména v zahraničí. Je to obrovský historický dluh dokončení mnoha i rodinných lidských příběhů, ale také dluh ve vztahu k vlastní vojenské historii a tradici.